Ahoj, já vás zdravím u dalšího videa. Dneska máme úterý 5. prosince a dneska chodí Mikuláš. Takže já jsem zvědavá, jestli i k nám večer přijde. Dneska nás čeká trošku náročnější den. Potřebuji odvést malou na hlídání, protože si potřebuji skočit za fyzioterapeutem, nebo respektive na vstupní prohlídku. Takže jsem zvědavá, jak to dopadne. A potřebuju sehnat krabici na cukroví, protože jsme v neděli pekli perníčky a včera jsme je zdobili, tak abych už je mohla schovat a dát na balkón. Potom mám v plánu ještě odpoledne se stavit na nákup, takže jsem zvědavá, jestli to všechno zvládnem a jestli to stihnem. Každopádně já už mám na plotně oběd, není to nic převratného, my máme uvařený ze včera. Dneska vařím pouze mrkev s cizrnou, protože mám ze včera uvařenou rýži s guineou a polívku. Takže dneska vařit nemusím, ale i tak mám dost práce, potřebuju uklidit, nachystat nás, dát si ideální oběd a pak vyrazíme za babičkou. Takže jsem zvědavá, jak to budu stíhat. Tak my už jsme doma. Malá mě spí, usla mi po cestě, takže jsem se na nákup vyprdla. Ale my tam jako nutně nepotřebujeme. Já jsem to jenom chtěla mít z krku, abych nemusela zítra. Takže půjdu zítra. A chci využít toho, že spí a půjdu nachystat Mikuláše a potom to tu dám trochu dokupy. Předtím, než nachystám Mikuláše, tak si tu dávám moji sladkou odměnu, ale říkala jsem si, že je potřeba, abych se trošku dneska opečovala, protože, jak jsem říkala, tak já jsem byla domlouvat rehabilitace, protože už mě z toho tahání malé prostě bolí záda. Mám trochu diastázu, co už. Takže jsem naznala, že je potřeba s tím začít něco dělat. No a protože jsem dneska malou zase nesla domů, protože přetahovala, no máme režim strašně rozhozený, to je vedlejší, ale já ji nosím a už jsem na sobě pak začala pociťovat právě záda. Takže jsem si říkala, že je potřeba je trošku opečovat a podpořit. Takže vám dávám tip, pokud jste si v těhotenství pořizovali rebusošátek k porodu a tak dále, tak jenom připomínám, že ho můžete využít i právě na podporu zpevnění zad a bříška i takhle mimo těhotenství. A jinak je to i skvělý pomocník při menstruaci, ale o tom zase někdy jindy. Takže pokud máte doma rebuzo, tak jenom připomínám, že vám nemusí ležet pouze v šatníku, ale můžete ho využít i během každodenního nošení. Takže já se tu tak dneska opečovávám a jenom takové malé připomenutí. Maminky, pečujte o sebe. Udělejte si něco hezkého, dělejte si radosti a pečujte o své tělo, protože je to velice důležité. Malá bude mít v mikulášské nadílce dneska 5 ozdobiček. A tady jsou 4. Jednu už má andílek v ruce přidělenou a ledního medvěda a něco malého na zub. Doufám, že bude mít radost hlavně z ozdobiček a jsem zvědavá, co bude říkat na medvídka. Takže já to jdu nachystat do sáčku a pak ten sáček dám právě vedle andílka a bude to tu na ní čekat, až se vzbudí. Tak Mikuláše jsem nachystala, což byla samozřejmě priorita, protože jsem to chtěla stihnout, než se probudí, aby měla nějaké překvapení. A sice z toho nemá rozum, ale chci, aby měla svého prvního Mikuláše kouzelného. Minulý rok na Mikuláše byla totiž ještě miminko, takže tam jsme to neřešili. Ale tento rok už by si to mohla trošku užít a jsem zvědavá, co na to bude říkat. Myslím, že Mikuláš byl úspěch. Já jsem ráda, že malá pochopila princip nálepek, zvládla je nalepit a měla samozřejmě radost z toho medvídka. Já už jsem potom jenom schovávala cukroví do krabice a tady můžete vidět nazdobený perníček od Drozárky. Následující den jsme měli cvičení, takže dopolední plán byl jasný a po cvičení jsem potřebovala na ten nákup, takže jsem ráda, že i ten jsme zvládli.
No a po cestě z nákupu to malá zalomila, takže já jsem měla čas obdivovat krásy zimy. No a jsem prostě nadšená z toho, že tento rok se i ve městě drží sníh. Jsem zvědavá, jestli ten sníh vydrží i na Vánoce, anebo budou zase Vánoce na blátě. Každopádně, teď je to venku jako v pohádce. Přijde mi, že tento rok vážně sněží víc než třeba minulý a přiznám se, že tento rok je i první rok, kdy si zimu opravdu užívám. Koupila jsem si totiž oteplovačky, takže jsem vyřešila můj hlavní problém se zimou a to bylo to, že mi prostě byla v zimě zima. No kdo by to čekal? Takže já jsem si koupila oteplovačky a zimu si můžu užívat naplno. My už jsme dneska doma. Já jsem ráno nic nenatočila, protože jsme nestíhali. Ale byla jsem na tom nákupu a říkala jsem si, že se s váma podělím o skvělý úlovek. V Lidlu jsem narazila ve výprodeji na výukové Montessori tabulky za 25 korun. A prvně jsem si myslela, že mají chybu v ceně. A proto jsem se ptala i paní, co tam doplňovala zboží, jestli ta cena platí, anebo je to k něčemu jinému. A když jsem zjistila, že ta cena platí, tak jsem je musela vzít. Jedná se o takovéto dřevěné tabulky. Já vám to za chvilku ukážu víc zblízka. Ale prostě nepochopím. Za 25 korun se dá písmen, čísel anebo tvarů dřevěných. Prostě skvělej kup. Měli tam teda čísla, tvary a dokonce i abecedu. Takže já jsem ale vzala všechny. Mně to přijde úplně skvělý, protože zprvu to děťátko se může učit psát písmenka, čísla a tak dále, tím, že obtahuje vlastně ty tvary. Může z toho skládat potom slova nebo počítat příklady. Prostě je to úplně úžasná multifunkční záležitost. Mně se to hrozně na těch Montessori pomůckách líbí, že se dají právě využívat různými způsoby. Toť můj dnešní úlovek. A já jdu vyskládat nákup a začít asi vařit. A chtěla jsem to uklidit, protože včera jsem to nestihla, protože se Rozárka vzbudila. A pak už jsem to prostě nedala. Takže pokud mě Rozárka bude spát, tak bych tu určitě uklidila a vrhli bychom se na tu rotaci hraček, protože už je to potřeba, protože ty hračky, co už má vytažený, tak už ji nezajímají. A já vám k tomu něco víc řeknu zase ve voice-overu. Malá mi sice dlouho spát nevydržela, ale aspoň jsem zvládla umýt nádobí a dát dokupy trochu kuchyň. Zvládla jsem uvařit i brambory, protože jsem se rozhodla, že si uděláme jedno z mých oblíbených jídel z dětství a tím byly šlíšky. A když se můj malý pomocníček vzbudil, tak jsem se rozhodla, že ji zase zapojím do procesu a nechám jí pomoct s těstem. Malou baví rozbíjet vajíčka, sice to dělám v podstatě já, ale přijde mi super, že je aspoň u toho procesu a v budoucnu mi bude moct o to dřív pomáhat. Asi jste si mohli všimnout, že my spolu v kuchyni trávíme hodně času. A právě díky tomu, že ji zapojuju do procesu vaření, tak zvládnu uvařit a zvládnu uklidit. A myslím si, že je to i fajn způsob, jak s dítětem trávit čas trochu produktivně a smysluplně. Děti nejvíc baví stejně napodobovat vše, co děláte, a když je zapojíte do procesu, tak to pro ně má ohromný význam. Nejen, že se naučí, že je potřeba i vařit, uklízet, no prostě starat se o domácnost a o sebe, ale právě mají pak pocit, že jsou plnohodnotnými členy domácnosti. A taky samozřejmě jim víc chutná, když vědí, jak to jídlo vzniká, že si ho sami připravili. Takže nejen, že si budujete vztah s dítětem vy, učíte se spolupracovat, ale zároveň tím učíte dítě k dobrému vztahu s jídlem. Hračky rotuju vždycky podle potřeby, když už vidím, že o ně malá nejeví zájem. Rotace hraček mi dává strašně velký smysl. Vytažené jsou pouze hračky nebo aktivity podle aktuálních zájmů dítěte, tudíž nemá tak zaskládaný prostor vším možným a může se tak soustředit víc na jednu aktivitu nebo hračku a pak mají děti tendenci u té aktivity trávit víc času. Navíc děti na hračky často zapomínají, takže když je pak po nějaké době vytáhnete znovu, můžou mít pocit, že se jedná o novou hračku. Krásné dobré ráno, dneska už máme čtvrtek. Vy jste naposledy mohli vidět, jak jsem se tu pokoušela dát dohromady ten dětský pokojček a jak jsem měnila hračky. Takže jsem si říkala, že vám ukážu finální výsledek. Nakonec se mi podařilo ten pokojíček jakž takž uklidit a hračky jsem taky vyměnila, z čehož mám strašně velkou radost. A říkala jsem si, že vás provedu tím, co má momentálně Rozárka k dispozici. Takže pokud se chce někdo inspirovat, tak se určitě může mrknout, co jsem nachystala pro mé 15, skoro 16 měsíční dítko. Takže se jdem podívat.
Když vejdeme do rozárčeného pokoje, tak má tady svůj adventní kalendář na dveřích. Krabici s míčkama jsem předělala semka ke stěně, vlastně u dveří. Ty krabice, co tady byly s těma věcma na vyrábění, tak jsem přesunula, abych je měla pohromadě s mým pracovním stolem, protože to je můj borčus. Rozárčin stoleček, má tam věci na líčení, tady má schované věci na malování. Tady má prázdný boxík, který bych chtěla využít k senzorickému hraní. Kvůli tomu dostává nenápadně tady ty lední medvídky a zvířata žijící na jižním pólu. Ne, na severním, na jižním je větší zima, že? No prostě v zimní krajině. Takže tak nenápadně už chystám. A tady má to pucle, to máme vytažené pořád. Svoji postýlku využívá pořád jako sedačku, takže tentokrát jsem tam dala všechny plišáky semka do postýlky. A nechala jsem jí taky vytaženou panenku. Do tohoto rohu jsem dala košík s knížkama, pokud si pamatujete, tak tady byl taky borčus, byly tu kytary a tak dále, ty už jsme přesunuli jinam. Ale zatím rozárka nemá knihovnu, takže knížky má po ruce v takovémto koši. Hlavní částí, kde má rozárka hračky, je právě tady ta komoda. Zůstalo tu teda Lego, to tu máme v poslední době pořád, tentokrát tu má k dispozici i vláček, nebudu to mačkat, když se to zmáčkne, tak houká a vlastně navlíká na kolíčky si domečky a tak dále. Takže to je taková obdoba klasické skládací věže. Jako další tu má rozárka tady z Lidlu tyhle senzorické kostky barevnými sklíčky nebo plexisklem. No prostě je to moc hezké, když se to dá proti světlu. Rozárku přesto baví hlavně koukat. Zatím ještě moc nestaví, ale baví koukat přes různé barvičky. Tady máme skládací věž, já mám i klasickou jenom na ten jeden kolík, kde mají ty kroužky stejný otvor, ale v tom už je rozárka zběhlá. Takže jsem vytáhla zase tady tu, kterou měla dřív, když byla menší, protože se mně líbilo, že když to oslintá o kouše, tak se to tak nezničí, že jo? A neloupe se z toho barva. Takže jsem to vytáhla znova, protože je to takový těžší level a musí ty kroužky skládat právě podle velikosti. Super. A jak se zdá, tak to pochopila velice rychle. Takže uvidím, jak dlouho to vydrží, jak dlouho jí to bude bavit, ale tady ty skládací věže jsou u nás prostě topovka. Košíček s barevnými šátky, skvělá věc. Taky baví přesto koukat, oblíkat se do toho, schovávat se do toho, trénujeme barvičky, takže tak. Tady nahoře má hudební nástroje, ty jsou u nás taky stálice. A tady má tentokrát tady tu prostrkovačku, hazovačku se šuplíčkama, taky skvělá záležitost. A vlastně ty věci má zvlášť v košíčku, vedle toho po ruce, všechno má své místo, všechno má svůj řád. Nahoře jsem nechala vytažené dvě tady ty tabulky, co jsem vám ukazovala, aby si mohla trénovat psaní, ale spíš asi s tím hraju zatím já. Tady je prázdná miska, kde jsou momentálně vyskládané žáby, ale měla tam právě ty medvídky a ty zvířátka, co dostala od Andělíčka a od Mikuláše. Takže to tu zatím má, protože to chci mít po ruce právě na to hraní, které s ní chystám, ale žáby samozřejmě do stěhu nepatří, to vím. Každopádně žáby jsou u nás totiž strašně oblíbené, hlavně do koupele, ale Rozárka se naučila dělat kvák. A žába je teďka nejlepší kámoš. Takže žabky máme taky po ruce. No a tady v košíčku má 3 mističky, kam může třídit. Nebo potom samozřejmě ty mističky různě do sebe skládat na sebe, což je taky skvělá taková multifunkční záležitost. No,
tak uvidím, jak to pojme, jak si s tím bude hrát a jestli si s tím vůbec bude hrát. Jinak, v tady této skříni mám schované právě ty věci, které jí měním. Tam má Rozárka všechny hračky, aktivity, je to schované mimo dosah. A když jsme spolu tu skříň dělali, tak tady byla hromada společenských her. Ty jsem včera oddělala, chci je dát právě už do obyváku, do té skříňky, co nám tam přibyla nově pod televizi. Tady je košíček s věcma na kousání a tady je košíček s kartičkama se zvířátkama a vzadu jsou schované knížky, které právě nejsou taky vytažené, aby se k ním Rozárka jen tak jednoduše nedostala, aby byly mimo dosah. Tady nahoře nic není, jenom tady ta taštička, v tom jsou kamínky. Rozárka si je taky moc ráda prohlíží, takže jsou proto u ní v pokojíčku. No, tady se nic nezměnilo, stále je to Rozárčina skříň. Tady ten borčus pod oknem v této přepravce jsou hračky, nehračky, já tomu říkám. To jsou věci, co jsem mi vyráběla, co jí strašně jinak baví, jo. Prostě vezmete plechovku, uděláte do ní díru, dítě do ní strká špejle a je to zábava na x hodin, takže určitě to s váma klidně potom někdy projdu v budoucnu. Říkala jsem si, že to dám na Instagram, které právě jako hračky, nehračky u nás frčí, protože to jsou fakt věci vyrobené z odpadu v podstatě, z různých plechovek, z kartonu. A Rozárka si s nima hraje daleko víc než s klasickýma hračkama. V této krabici mám stále ještě neuklizené různé košíčky a věci na organizování. To musím vymyslet, kam dám. A jinak v té tašce už mám věci právě na balení dárku. Takže tak to tu u nás teď vypadá v dětském pokojíčku. Pokud vás rotace hraček baví a chtěli byste se inspirovat i třeba příště, tak mě napište do komentáře a já vám to příště ráda zase natočím. Každopádně, my se teďka jdeme chystat, protože razíme na prasátka. Jdeme se podívat do obory. Takže nás musím teďka obléct, aby jsme mohli vyrazit, protože razíme bez kočárku. Chci, aby malá se zase trošku proťapkala, aby mě zase kolem poledne usla. Takže jo. Tak my už jsme doma z vycházky. Myslela jsem, že mi malá vydrží spát díl. Spala asi 4 hodiny. Takže jsem zvědavá, jak dnešek bude dál probíhat. Každopádně, já to video tady ukončím, protože nás dneska nečeká už nic zajímavého. Budu moc ráda, když se podíváte na můj Instagram, kde jsem aktivnější. Pokud se vám video líbilo, budu určitě ráda, pokud dáte odběr, like nebo necháte komentář. A budu se na vás těšit i u dalšího videa. Takže se mějte. Ahoj!